Tak, mám tady den 1 a dneska je 22.11. Ok, teda jsme tady na Duolingu, už jsem si tady pár slovíček udělal a teď jdeme teda dál. Takže select the correct image a mám tady, co je T. Takže já myslím, že T by mohlo být v angličtině tea a je to správně. Takže teda čaj se řekne v italštině Te. OK, takže T. Te. T. Te. T. OK. Protože T, E a takovou tak s tím obrácenou čárkou. OK. Te. Un tè. Un té. Un tè. Un té. A tí. A tí. Takže a čaj. Un té. Un tè. Un Un tè. té. Jo, správně. Yes. To bych řekl, že bude sazie. Sazie. Dormì. Sì. To myslím, že bude yes, takže jakoby ano. Sí, per favore. Un café. A já mu řeknu ano, prosím. Ano, per favore. Grazie. Grazie. To myslím, že bude něco... To nevím, co by mohlo být. Zkusíme třeba ice cream, nebo je to zmrzená? Ne, není to zmrzená, OK. Tak co by to mohlo být? Nebude gracie... No, nevím, co to je, ale thank you. Thank you bude... Gracie. Grazie. Takže grazie je thank you. Grazie je thank you. Grazie. Thank you. Děkuji. Salve. Un tè. Salve. Un té. Sì, per favore. Yes. Con latte. Con latte a milk. Myslím, že to bylo latte, ne? Un caffè con latte. Yes. Tap do matching pairs. OK. Takže milk a latte. Latte. Takže milk je latte. Takže mléko je latte. OK. Yes je sí. Sì. Sí. OK. Té je té. Tè. Takže vlastně čaj se řekne v italštině té. Coffee a café. Caffè. Un caffè con latte, per favore. Un café Caffè. con latte. latte. Per favore. Favore. Un caffè caffè con latte, per favore. Favore. OK, jdeme dál. OK, máme lesson complete. To jsem vás nějaký XPčka a dělali jsme to 11 minut 4 vteřiny a máme good, OK. Tak, teda mám tady druhý den naší challenge, že sugar, tak to je zucchero. Zucchero. Yes, zucchero. Správně. Takže té je v angličtině té. OK. Rome, tak to je Roma. Roma. OK. Coffee v angličtině, tak v italštině je coffee, café. Caffè. Kafe. Spíš ne kafe, ale spíš bych měl říkat kafe. A yes je v italštině sí. Sì. Yes. Io sono di Milano. Piacere. Lo sono di Milano. Dici, to. Io sono di Milano. Piacere. Io sono di Milano. Piacere. Ahojte všichni, dneska je můj třetí den challenge, učím se italštinu a když se takhle podíváte, tak už jsem si ji připravil dokonce sešit a už jsem si ho nadepsal italština, jak má tam trošku jak moje jméno, takže na to nebudu ukazovat, ale už jsem si připravil i sešit a už jsem si do něj napsal i slovíčka, které vám hned ukážu. A můžete vidět, že jsem si tam napsal základní pozdrav, poděkování, mám tady třeba něco připraveného jako buongiorno, dobré ráno, buon pomeriggio, dobré odpoledne, buonasera, dobrý večer, buonanotte, dobrou noc, ciao, ahoj, arrivederci, naschledanou, adio, s Bohem, grazie, díky, grazie mille, mille grazie, děkuji mnohokrát, monce dije, není zač, per favore, prosím, sí, ano, no, ne. Takže už jsem tady napsal nějaký slovíčka, který si budu, abych aspoň tady bych se mohl nějaký zapamatovat.